No. Cesta z lesa nebo do lesa, už to hrčí? Jo, hrčí. Jo, už to hrčí. Cesta do lesa na Zlatorudné mlýny, komentuj a netvář se kysele, ukáž, podív se na mě, jak vypadáš. Dnes je no. Středa, je ho tam třeba. No kurva, fakt je středa. Takový frgo, Figo. Kolikátého dneska vůbec je? A to je 25 nebo 4, to je jedno. No. Hele, vítám. Zlatohorský les. A proběhl tupé. To je výprava, jak někde na procesi pana Maria Hill. Ukaž dědovi, jaký máš. Třepou se mě ruky, mládeži. Ty vole, já tady mám takový velký hřib, to je babka jako hrát. Nikdo nereaguje. No. Nikdo nereaguje. A našli už dva praváky, modřáka. Ty vole, dědo, já mám praváka, podívejte se. Oni mají něco. Modráka mají, oni se rozprchli, to je kulový. A já žádného hřiba nevidím. To stopnem to video, to není ani mastný. Protože je to... Nemastný, neslaný. Protože jsou všichni mimo. Mimo,